Ahoj, já vás vítám u tutoriálu, kde budu zkoušet několik novinek z drogerie. První je tahle Catrice Pro... moc slovíček. Slim Eyeshadow Palette Next Gen Nudes od Stíny. Je to Courageous Beauty. Vím, že mají ještě jeden, takový teplejší, já jsem samozřejmě vzala to víc do růžové. Je to takový dítě Anastasia Beverly Hills paletek a Huda New Nudes paletky. K tomu se ještě dostanem. Ale na rovinu hnedka na začátek je to hezký, tenký, zrcátko, praktický, spousta stínů, to vypadá dobře. Pak tady mám nějaký nový tenký tušky na obočí od Rimmelu a od Maybelline, na to se mega těším. Novou rodinku od Max Factoru a zbytek doplníme mýma nějakýma klasickýma zásobama, co tady mám z drogérky, tak jdeme na to. Já se jako první vrhnu na obočí, protože ano. A zkusím asi tu Maybelline tušku, protože tu Rimmel já mám v odstínu Dark Brown. Myslím si, že bude docela tmavá. Nemám v plánu asi dělat úplně extra tmavý look dneska, takže beru tu Maybelline. Mám v plánu dělat video na tušky na obočí. Mám tady nějaký i dražší, počítám u nich použití. Ať fakt jako víte, která je nejlepší, která vám vydrží nejvíc. To je to mojí teorie, kdy jsem zkoušela Catrice tušku na obočí, která mi vydržela 11 použití. Když se to potom přepočítá oproti jiným, třeba dražším tuškám, který sice stojí víc, tak nemám prostě pocit, že by to byl až takový deal ta Catrice. Takže to teďkon zkoumám. Výsledky budu mít asi až za hodně dlouho, protože vypoužívat některé tušky na obočí trvá hodně dlouho, v řádech měsíců. O to horší mi přijde ta Catrice potom teďkon zpětně, když už jako mám důkazy. Ale nechci to video dělat jenom na dvě tušky, chci jich tam zařadit víc, ideálně všechny, které jsou tak nějak jako známý, běžně dostupný a tak. Takže na to se, jestli to bude takhle rychle, můžete tak za rok, za dva těšit. Obě dvě ty tušky mají, tady malý i ta Maybelline mají v prdelce takhle kartáček, což je skvělý, já to mám strašně ráda, protože když někde nenesete víc barvy, tak to můžete rozčesat. Věc, o který tady chci mluvit, aspoň takhle okrajově, je situace, která se logicky děje teďkon, tomu jsme asi nikdo neunikli. A já jsem přemýšlela, jak to u sebe na kanále pojmout a došla jsem k tomu, že toho je teď všude tolik, že i já chci mít nějaký místo, kam jako od tohohle z toho všeho uteču. Něco úplně banálního, něco, co mi dělá radost, což je pro mě make-up. Takže pokud na vás doléhá karanténa a nemusíte do práce, tak můžete si hrát make-upem, což je super. Říkala jsem si, že já se nemůžu malovat a mluvit u toho zároveň, to je strašný. Se soustředím buď na jedno, nebo na druhý. A říkala jsem si, že tohle z toho chce... Že chci, aby můj kanál byl prostě trošku takový ten únik od reality. Doufám, že jako happy place, kdy prostě maličko jako oddychnete a kdy se na vás nebudou valit všechny ty děsivý zprávy, kterým stejně jako podle mě neunikne člověk. Prostě protože jsou všude, je to dobře, že jsou všude, že se o tom mluví, aby to lidi brali vážně. Já doufám, že vy jste doma, nikam nelezete. Já jsem doma, taky nikam nelezu. Maximálně na nákup, když je potřeba. Hezky zabalená, zakuklená, brejličky, rouška, kapuce, rukavice. A že nehamtáte na věci ve obchodě, který si nechcete koupit. Že prostě nehamtáte na lidi a podobně. Že prostě dodržujete všechny nařízení, protože je to fakt jako šíleně potřeba. A doufám, že si navzájem pomáháte. A že taková jako soudržnost společnosti, kterou třeba já okolo sebe hrozně vnímám, vnímám ji i na Instagramu upřímně a na jiných sociálních sítích, že je to fakt jako odraz něčeho, co se jako fakt všude děje a že opravdu bude platit to, že my to jako všichni společně zvládneme. Nahoním oční primer, dneska to fakt všechno chci držet jako drogérkový, takže používám tenhle ten od Essence. Říkala jsem si, že bych zkusila, protože já vím, že karanténa se rozhodně prostě nedotýká všech lidí, jestli musíte do práce, tak vám krom pevného zdraví přeju i pevný nervy a doufám, že to zvládáte a chápu, že to musí být v práci masakr. Ale říkala jsem si, že pro ty z vás, který se případně doma nudíte, že bych zkusila vymyslet nějakou jako v podstatě make-upovou challenge, ať udržíme naše hlavičky v nějakém kreativním módu, že bychom to nějak spolu vymysleli.
něco prostě třeba na týden, nějaký luky, nevím, ale něco, když tak mi nadhoďte, jestli máte nějaký nápad. Tak, primer mám, jdeme na paletku. Paletka je plná lehce neruživelých, krásných, neutrálních barev. Jsou tam i stíny, které mají v sobě takový ty puntíky, který, pokud vím, tak jsem poprvé v životě viděla v Huda New Nudes paletce. Samozřejmě ty puntíky se ošoupou, smíchají časem a tak podobně. Oni tomu stínu dodávají, aspoň u té Hudy, takový hezký jako duochromový lesk, protože jsou takový bílý, jako skoro až kamínky, který mají v sobě právě nějaký jako odlesk zajímavý a to ty stíny dělá zvláštní. Nějak se nám z toho tady prostě stává trend. Přebrali to samozřejmě klasicky drogerky, jak jinak. Takže to tady má ta Catrice. Essence má taky tu paletku, tu jsem strašně jako zajítila na Instagramu, protože prostě pokud má paletka tady ty oči a všechno to bylo udělané, bylo to teda podle mě jako lacině hnusné. Ale... Pardon, ale možná kvůli tímhle s tím hláškám mi nepřišla paletka do PR-ka jako všem ostatním a kupovala jsem ji v Rossmanovi. Ta Essence paletka byla jako víc do té Hudy, tohle to už je aspoň trošku jako svý. Nemyslím si, že tohle je úplně jako kopie Anastázie. Vůbec ne, jenom jako když to chcete vidět, tak to tam vidíte. Je to takový ten hnídopiská, trošku zlá poznámka. Ale prostě tady ty dva hudí stíny, věřte tomu nebo ne, jsou úplně stejný na pohled jako v té New Nudes paletce. Tam jich je víc u té Hudy a kdyby nebyly rozšmrdlené, tak jsou fakt úplně jako stejný. Já samozřejmě tím, že tuhle paletku používám a mám ji ráda, tak už ty stíny nevypadají jako nový. Nicméně Essence vykopla i tyhle ty single stíny, které jsou celý teda o těchhle z těch tubkách tam. Ten stín vypadá nádherně a podle mě bude hezkej. Mám pocit, že Essence aspoň tyhle ty třpitivý stíny umí a o tom si popovídáme asi někdy jindy, protože to si nemyslím, že by se sem hodilo úplně jako vizuálně. Já nevím, no. Ona je jako tenká linka toho, kdy se na začátku kopíruje a pak už je to jako obecný trend, kdy se z toho stane prostě nějaký veřejný majetek, řekněme. Já chápu, že na to jako Huda nemá asi úplně patent, i když myslím si, že počkat, někdo mi kdysi říkal, že Huda na tyhle ty tupkatý stíny má patent. Tak nevím, jak to Catrice udělala. Nevím, jestli je to pravda s tou Hudou, ale prostě vy víte, že já tady to moc nemám ráda, no. Ale když už nic jiného, tak oceňuju, že Catrice neudělala tu paletku úplně stejnou, jako je ta hudácká, že to aspoň změnili, že když ji vidíte třeba zavřenou, tak vám to prostě nepřijde, což se úplně jsem zříct nedá a to je to jedna firma. Tak, to je takový smutný, ale bohužel. Tak, já jsem říkala, že se budu líčit a místo toho se tady 15 minut vykecávám. Nicméně kouzlo editu vy přitom můžete koukat na líčení, aby to nemělo 2 hodiny. Já jako do těchto stínů vkládám docela dost nadějí, vzhledem k tomu, že Catrice ty stíny docela umí. Aspoň ty jejich single stíny nebyly nikdy úplně jako tragický. Naopak si myslím. Zatím mám pocit, že ty stíny v té paletce dost prášej. Mně se absolutně nejvíc z té paletky líbí stín Love, ten je uprostřed nahoře. Je to taková nerůžovělá, hnědá, přesně můj styl. A mám pocit, že ten stín je z těch všech matných, co jsem zatím vyzkoušela, nejměkčí. Takže se s ním i nejlíp pracuje. Není tak suchý a tím barem až tolik nepráší. Musím říct, že na první pohled se mi tady líbí ten výběr těch barev, že to má hlavu a patu, že tam je docela dost zajímavých stínů. Uvidíme, jak se ty stíny na sebe vrstvy, jestli se to bude tak jako šmudlat do blátiva nebo ne. Zatím nemám úplně pocit, že by mě to jako bavilo, že přesně to je takový trošku vybliťoučký. Přesouvačka na třpitivý stíny. Znáte mě z důvodu vyzkoušení co nejvíce stínů v této paletce a podání co nejkomplexnější recenze, budu sahat na to do všeho. Logicky nemusíte. Ta nejsvětlejší barva v paletce, co dávám do vnitřního koutku, je hezká. Odhaduju z té textury, že se potom trošičku během nevytratí. Já chci rozhodně sahnout do těch stínů, které mají v sobě ty plíšky. Já se jako snažím nabrat, ale stane se to, že to všechno padá dolů. Nemáte jak je nabrat na ten štětec. To vypadá, jak kdybych to měla lupy. To vypadá, jak kdybyste ořezali tušku. Je to takový divně suchý, plíškovatý, divný. Nemám pocit, že to vytváří jednolitý povrch. Vypadá to fakt strašně divně. Se vám něco říká Bonito Tuna Flakes, tak takhle to vypadá.
No nevím úplně, jestli mě tohle to baví. Zkusím prst. Chápu, že prostě to bude možná líp prstem. Jako vypadá to hezky. Ale občas se vám stane, že dostanete takhle ten bílej plíšeček prostě na oko a nejde ztratit. Mě by zjímalo, jestli ty plíšky jsou i pod tím, jestli je to jenom nahoře. Je trošku prokopu se dolů. Je to hrozně měkký, strašně se to jako loupé a má to velmi divnou texturu. Když do toho takhle šahám jenom lehce štětcem, tak to je úplně všude. Potom prostě vám tady tyhle ty plíšky takhle spadnou na zem. Sahnu do druhý tý světlý barvy, která je v té palece a dám ji nahoru a budeme tam dělat takovou postupku. Nevím, mně přijde, že když už něco kopíruju, tak to dělám pořádně, ne, ale jako když to nemám zmáklý, tak proč se snažím krást někomu jeho nápad, když ho prostě neumím ukrást. Tak dělám to, co umím. Lidi jsou hladoví po jako dobrý palece v drogérii a podle mě jako tady nějaký plíšky je neoslněj, jo. Přesně kdyby to byla normálně hezká barva, tak jsme všichni úplně hodnoví z toho, že je takhle pěkná paletka v drogérce. S touhle s tou šedavo-bílo-pleťovo-béžovo-šampaňskou se dají na očích vykouzlit hezký věci. Leskne se pěkně, ale docela zase jako plíškovatí v tom stínu a maličko to má tendenci opadávat. Nicméně nic, co by se nedalo přežít. Já pak sahám po růžový. Ty stíny jsou takový jako drolivý, vypadají úplně stejně jako zvenku texturou jako třpitivý stíny u Anastasia Beverly Hills. Akorát se s nima pracuje maličko hůř, že mají tendence fakt jako v těch plíškách odpadávat a vy jako nenaberete v nějaký jednotlivý nebo jednotný vrstvě na ten štětec, ale spíš jako takový zhluk prášku, který potom jako opadává. Jsou měkký na pohled nebo na dotek, ale nemám pocit, že to je úplně až taková hitparáda, ale vypadá to hezky, leskne se to. Ale rozhodně je jednodušší s tímhle s tím manipulovat prstem než štětcem. Tak, sahám teda do té druhé puntíkatý barvy. Doufám, že to bude lepší. Já na tom štětci prostě nic nemám a udělala jsem tady strašný bordel. Ty tak víte, když chcete ze země něco utřít a ono se to dál patlá. Ale já nechci mít na voku ty tečky, to vypadá otřesně. Ono se to nechce smíchat. Ten stín se stane skoro až takovým jako krémovým, jo. Takže vy ho tam jako přesouváte z jedné strany na stranu, šmudláte to všechno do sebe. Což je docela dobrý, protože nechci, abych měla na tom oku ty tečky, ale to se úplně neděje. Hlavně to všechno třeba takhle tím štětcem sundám dolů. Ne, to vypadá otřesně. Já tyhle z těch třpitkatý stíny absolutně vzdávám. To není prostě pro mě. Jsem ráda, že jsem si zahnový triko. A sahám radši do toho hnědýho stínu. Tím ty kouřovky jakoby ukončím. Já vezmu nějaký menší štětec a zkusím takhle to stmavit jenom podél řás. Tenhle tmavý stín jsem i svočovala a byl strašně prášivý, na tom svoči vidět, že zanechává taky kupičky prášku. Takže se trošku bojím, že to je ten stín, který vy ztratíte a nechá tam takový ten hnusný flek vyblitej. Zatím ani ta linka teda není hit paráda. Nic, končím, mám zadělaný celý stůl. Nahodím řasinku, nahodím make-up, korektor, pudr, všechny tyhle ty klasické věci. Chytnu vás u rtěnky. Mezi tím nějak zkusím shrnout tu paletku. Takhle, ta paletka rozhodně je použitelná. Haprujou tam reálně tři stíny, ty dva tečkovaný, ten úplně nejtmavší. Ty se jim jako úplně moc nepovedly, ale ten zbytek je podle mě použitelný. Není to úplně moje nejoblíbenější textura, nicméně, jak vidíte, jde se s ní nalíčit úplně v pohodě. Ty metalický, řekněme, jsou tam tři a jsou krásné. Hezky odráží světlo. Znám lepší metalický, třeba co má Essence těch Melted Chrome, nebo jak se jmenujou. Ty jsou nádherný a podle mě se s nima pracuje líp. Tady jsou takový lehce jako do plíškovo-vosková. Essence má podle mě tu texturu vychytanější. Zase tím, že Catrice a Essence je v podstatě jako jedna značka, tak nechápu, proč tady nepoužili tu texturu, co má Essence. Třeba nejde stlačit kvůli té textuře do paletky, to je taky možný, ale myslím si, že to mohlo být ještě o chlup lepší.
Nicméně říkám, ta paletka je asi jako v pohodě, jako první paletka, dobrý, tam spousta světlých barev. Pokud hledáte nějakou první paletku, tak asi jo, pokud máte doma dražší paletku, jakoukoliv dobrou dražší paletku, ne. Myslím si, že budete akorát frustrovaný z toho, že to strašně dlouho trvá. Že se s tím nemanipuluje úplně tak dobře, jak je člověk asi zvyklý z jiných stínů. Jestli vám jde o to udělat nějaký šup-šup denní líčení světloučky, tak vás tahle paletka taky možná potěší, ale prostě není to na nějaký velký řádění a mám pocit, že jako na to není spoleh. Někdo psal, že si koupil právě Hudu a že je úplně nadšený, jak najednou to líčení nedá práci. Tak to je přesně ten rozdíl mezi touhle paletkou a třeba tou New Nudes. Od Cutterlensta podle mě určitě nějak vychází. Já používám takovou klasiku, všechno to mám z drogerky. Bronzer je Maybelline, ty bronzery, ty jsou podle mě fajn. Tvářenka, Essence, oni mají teď nový, ale předpokládám, že je to furt stejně dobrá kvalita, jako byly tyhle. Nevím, proč to změnili, mám pocit, že to změnili nedávno. Nicméně, ta jejich Matte Touch Blush je podle mě absolutně skvělá. Fakt absolutně úžasná. Jdeme na rtěnku, mám tady Max Factor Simply Nude. Víte, že já jsem na lovu takový ideální nahý rtěnky. Tohle vypadá dobře, že to nebude moc teplý ani moc studený. A nevím, co jsem chtěla říct. A nic. Doufám, že bude hezká. Vypadá to, že bude světlá. Proč já mám pocit, že když se na základ dívám, že to bude ideální a pak mám na puse prakticky korektor? Aha. Ještě je to jako hodně tenký, ta rtěnka. Ještě mě štve, že jí tady ta špičička maličko jako kouká na to víčko, takže když to budete chtít zavřít, tak ji brzo urazíte, nebo já se svojí šikovností brzo urazím. No, já ty rty nechám. Přijde mi, že ta rtěnka trošku divně chutná. Jako takový to, jako babička, nebo něco takový. Ne, že bych někdy jedla svoji babičku, ale vidíte, co myslím. Takový ten oldschoolovej prostě make-up. Tak, tím já jsem se dostala zdarně. Nakonec, zcela na rovinu, u mě se prostě tato paletka neohřeje, ačkoliv to líčení, který teď na sobě mám, je podle mě naprosto skvostný. Jenom vím, že prostě s jinou paletkou by mi to trvalo míň času a stalo by mě to míň nervů. A to prostě bohužel u mě jako dost rozhoduje. Ta tuška na obočí od Maybelline vypadá zatím velmi, velmi slibně. Mega se mi líbí, ten odstín manipulovala se s ní strašně jednoduše, takže yes, to zatím to mám velkou radost a rtěnku asi sundám, protože si chci dát potom véču a mám pocit, že už nějakou véču jim a není dobrá. Vy mi dolů do komentářů dejte vědět, jestli jste tuhle paletku zkoušeli nebo ne, co na ní případně říkáte a schválně mi dejte dolů tip na dobrý, přirozený lesk na rty, který bude mít právě takovou jako víc jako dostudeno růžová barvu. Nechci právě nic moc jako teplýho, chci něco spíš studenýho. A nevím, takže jsem vděčná úplně za všechny typy. To je ode mě všechno, mějte se moc hezky, pevný zdraví, pevný nervy a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.